Ahoj všichni, vítáme vás u další epizody Hypecast podcastu. Já jsem Martin. Já jsem Steak. Pokud nás ještě nesledujete, tak nám okamžitě dejte odběr, jak na našem YouTube, Instagramu, TikToku, Apple Podcast, Spotify a všude možná, kde nás najdete. Ty to furt vyjmenováváš, to je hrozný. Ale můžete se podívat i na naše Hero Hero, kde máme bonusový materiál a máme tam všechny díly o několik dní dřív, dámy a pánové. Dneska máme každopádně s Martinem docela žavé, zajímavé téma. Teprnější téma. Povídej, jaké téma máme, Martine. Balení slečen. Taky, mimo jiné. Mimo jiné, no. Balení. Mně to přišlo jako zajímavý téma, jako vyřešit to, jaký my dva jsme byli i kdysi teď, jako prostě takový ty ucha, nebo prostě jak to mohlo fungovat, když my jsme se rozhodli balit slečny. Protože třeba nevím, jak to máš ty, no. Ale já jsem třeba nikdy nebyl na Tinderu ani na žádný jiný jako seznamce. Nikdy. A hlavně, když já jsem když já jsem tohle řešil, tak ani Tinder podle mě ani neexistoval snad. Já mám nevýhru, třeba z mých fotek z Instagramu bylo udělaných několik účtů na seznamkách. To teďka taky. Ale to už jakože dlouho, já už to se mi několikrát zažilo. Aha. Marťa, když jsem s někým byl, tak třeba posílal, že jsem si s ním psal a říkám, já jsem Tomáš. To se stává. Jsem Petr. Jo, jo. Teďka to někdo Martě ukradl fotky a normálně jsem koukal. Plzeň, Marcela, 42. A je úplně, what the fuck? Marcela, 42 let z Plzně, ty vole. No, každopádně, asi se do toho rovnou pustíme. No, jdeme na to. Takže, mám na tebe první otázku. Ano. Když jsme se bavili nějak o tom balení, o nějakých těch začátcích, když se ubneme úplně na začátek, jaký bylo tvé první rande? Pokud si vzpomeneš. Jo, vzpomenu si. První rande, takhle, nebudu to brát prostě takový ty jakoby chození, to jak jsme si říkali na základce. No. Ale vezmu reálně to fakt jako první rande s holčinou, se kterou jsem už byl nějakou dobu. Ta se shodou okolností taky jmenovala Martina. Byli jsme spolu rok a bylo mě 18. Jsi originální. Viď? A to první rande probíhalo tak, že takhle, já ti řeknu to backstory. Jo. No. To bylo tak, že my jsme šli s kámošem někam do hospody. Mm-hmm. A my jsme tam byli tři kluci a dvě holky. Protože jeden kámoš si tam vzal svoji slečnu, která tam vzala kamarádku a ta nikoho neznala. Že? No a my jsme se tak nějak bavili, a jako všichni, a pak když už jsme měli jít domů, tak ten můj druhý kamarád se s tou holčinou začal líbat. A já úplně jako jo, pohodička, víš co, já to neřeším, jdu domů, šel jsem domů. A ona mě pak začala psát, ta holka. Ale. A potom jsme se domluvili na nějakém prvním rande. No. No a já jsem v té době bydlel v Bohdanči a do Pardubic jsem jezdil jenom do školy. Takže jsem vůbec neznal město. A my jsme se domluvili, že se potkáme u ní před intrem a půjdeme se projít. No a my jsme se šli projít a já jsem zabloudil. A ona furt, a víš, kam jdeme? Říkám, jasně, vím, kam jdeme. A ty úplně, prostě jsme šli random někam do Pardubic a najednou jsme před krematoriem, ty vole. Ty vole, tak, romantika. No já jsem jim vzal na hřbitov z nějakého důvodu, já vůbec nevím proč, ale prostě na prvním rande jsem slečnu vzal na hřbitov k hrobu mýho dědy. Jakube. Chtěl jsem gasat rodině, víš co? Pak jsme si tam sedli na hřbitově a tam jsme si dali první pusu. My jsme se líbali na hřbitově. Ale více... Normálně vedne. No? A to bylo hrozný. Ale jako v té době se říkal, jo, dobrý, ty vole. Ale víš, co je paradox? No. Já měl, jako bez prdele teďka, já na prvním rande byl taky na hřbitově. Bez prdele. Protože my jsme si šli projít, ale to bylo taky, jsme se prostě někde potkali, pak jsme si začali psát, scházeli jsme se a že jsme šli jakože na pořádný rande, jako poprvé jsme se šli jako popovídat, že jo. No a tak jsme chodili a došli jsme na hřbitov. Mm-hmm. A my jsme tam i tak procházeli prostě na hřbitov, víš co, tam ticho. A... Jako ve dne, nebo? Večer. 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 To my jsme tam večer. Byli teda ve dne. Tak bylo tam hezký, svítili tam svíčky. Šiši, to musela být romantika, víš co. Svíčky, pohodička, že? Ne, a tam taky byla pusa. Aha. No a pak jsem ji doprovodil domů. To byl jako první rande. Taky to pusa. Pak cenzura a pak jsem ji doprovodil domů. Ne, pusa. Ty proč jsme byli na prvním rande, ty brdo. Blázníš? Tak jsi hokejista. Ty vole, přestaň mě hned škatulkovat do nějakého hovada ze mě. Jo, tak to si povíme za chvilku, vole. To, co mi tady říkáš mimo podcasty, přestaň mě škatulko, hokejista, kamo, pojíčka. On ne, kecá, ale... nevěřte mu ani slovo. A teď ty zástupy těch holek jenom v těch komentářích. Molly, ty si mě nepamatuješ? To jsem byla s tebou na tom rande. Ne, a to prej, ne. Já tam beru každou na hřbitov, vždycky na první rande. Tam se ukáže, jaká je. Tam je to zabitý, víš co. No ale potom, co jsme si dali pusu a líbali jsme se takto, tak já jsem měl sebou MP3.
Ale to byla tyhle pogumovaná modročerná MP3 a ona úplně, počíš mi, já si poslechnu to, co posloucháš. A já ty vole jsem si vzpomněl, co já tam mám za písničky, vole, Backstreet Boys, NSYNC, Abba, Queen, úplně jako mix 80. No. 90. Takže a úplně, možná i nějakého Biebera jsem tam v té době měl. Ale... A já úplně, nevím, jestli ti to půjčím, ale to, půjč mi to, já si to poslechnu. A já říkám, a ty máš nějakou MP3? Jo, jo. Takže na prvním rande jsme si se slečnou vyměnili MP3 a já jí to teda dám s tím, že vím, co tam je za tyhle ty songy. A teď si přijdu domů, vezmu tu její MP3, hodím si ji do počítače a teď tam ty vole úplně metal jak kráva, že jo. A já úplně... No tak to asi nebyl úplně nadšená z té mojí výběrový písničky, co tam mám, ty vole. No. No ale jako dopadlo to dobře, chodili jsme spolu přes rok, takže pohodička. Tak to bylo vlastně moje první rande s touhle slečnou. A pak kdybych měl říct třeba první rande s Marťou, my jsme to říkali určitě v nějakých videích, tak to jsme tady byli, to vlastně byla pohodička. To spíš druhý rande bylo zajímavý. O třetím už jsem mluvil no, na minulém podcastu. Bylo to, jak se zhulil těma hnízdama? Ne, to je něco jiného. Druhý rande, to jsem říkal v minulém podcastu, jak jsem se opil, že jsem pil ty panáky navíc. Jo. A třetí rande, nebo jedno z těch prvních, tak vlastně jsme měli do kina, že jo, s Marťou. A já úplně, jo, tak vyber film, na něco půjdem. A ona úplně, Železná srdce. To je ten film, jak jo, tam hraje. Vím. Jo, jo, a kdyby někdo nevěděl, tak je to film, kde hraje Brad Pitt a je to z druhé světové války o těch tankách, že jo. A úplně na to jsme romantika, šli. Úplně romantický film. No ale my film. Jsme přišli do kina a tam seděli asi čtyři jako nějaký 40-letý plešatý kulturisti, no. Ty vole. No a já s Martě už jako zamilovaný pár, že jsme byli na třetím rande v kině, vole. A úplně jsme tam koukali na to, jak tam jsou ty cáry těch obličejů prostě, jak je to prostě druhá světová válka, že úplně říkám, ach, jo, tohle to je dobrý film. To je krásný, no. Tak to byla romantická vsuvka toho, jak my jsme s Marťou spolu začali randit. Ne, to já mám takovou maličkou vsuvku mimo jakože mě, tak brácha se švagrovou, no. Že měli rande a švagrová prostě, měli nějakou, ona nepije, ale prostě se tam cinkla, no. A že půjdeme pak večer do kina. A ona byla v tak dobré náladě, hodně v dobré náladě, aha. A šli jsme na smívání. A ona to viděla všechno 3D a řvala přes celý kino, že oni tam jako skáču a bacha tamto. Tak řvala tam v průběhu kina a pak zaspala. Pak usnul. Můžeš mi říct, jako ty jsi tam šel s nima? Jo. Kolikátý to bylo rande? To už byli spolu nějakou chvilku, že půjdeme všichni jo, do kina. Já jsem si tak... říkal, že by šli na rande a on vzal mladšího bráku s sebou. Ne, to bylo tak, že jsme ji vyzvedli a to bylo jako... Jo, takhle, tak libovka. To... Já už jsem se lek, ty vole, že prý. Druhý rande, já vezmu bráchu, jo? Jo, v pohodě úplně. Půjdeme všichni do kina na stmívání. No a jak vůbec šlo je, nebo jak jsi vůbec ty řešil ty holky, to balení holek u tebe. To je ten paradox, ale my už jsme to jedno, neřešili jsme balení, ale řešili jsme celkově, jak já jsem byl na základce. Já jsem byl prostě drobeček, takže to já jsem tak to neměl. Tak základku asi neberu, že o tom se tak dobře, nebalili holky. Střední, to bylo takový to OK, procházíš takovým tím zvláštním obdobím, ujetým trošku. Jak to říkal ve filmu Spoon, začínají se ti líbit holky a rostou ti chlupy na divných místech. Jo, to je období. Je to tak, no. No a já jsem byl furt takový, jakože neotrkanej, aha. Tak já jsem byl takový normální. Neotrkanej. No. No, takže já jsem spíš byl takový ten, že získáváš to sebevědomí trošku nějak postupně, tím, že se bavíš s holkama. Já jsem byl prostě vždycky ve třídě. Jo, ty jsi vlastně měl tu třídu, kde bylo plno holek. Já jsem měl třídu plný holek, ale já jsem to právě nikdy nebyl na takové věci prostě chodit do klubu a já takový nejsem, já to nemám rád, já nepiju, nekouřím, takže nechodím prostě takhle s někým, že na cigaretu nebo tohleto. Takže já byl takový klidný spíš v tomhletom. Já měl takový nějaký pomaličky, jakože nájezd na nějaký rande a tak. Není potřeba, no. Podle mě, za mě, není potřeba jakože dělat takovýhle, OK, když to někoho baví a to dělá, když už bych měl někoho vzít na rande, tak já mám radši takovou tu, já si to řeknu blbě, ale takovou tu romantiku, je to naplánovaný, no, udělat něco hezkého pro toho člověka, ať si toho ten člověk i váží a má nějakou vzpomínku z toho. A není to prostě jenom, že jo, jdem do Mekáče. Ne, já tak to nemyslím vyloženě rande, ale spíš to balení holek teďka. No, říkám, to bylo taky protože trošku... Protože jako v Mekáči asi moc často nepotkáš nějakou holku, kterou zbalíš, že jo, nebo prostě... Ne, tak to bylo tak, že si je poznal, že jste se prostě viděli třeba po škole, ve škole... Takže spolužečky hlavně. Ne, nikdy. Ne? Nikdy. Já přemýšlím, s kolika jsem byl spolužečkama. Martě je moje spolužečka, vole. No vidíš, vole. Z výšky. A jo, já to vždycky zapomenu. Ze spoluže... Na vysoké jednou.
Jo? Jo, jo, ale jinak ne. Vždycky učitelky. Pojíčka, chápu. Co je v domě, není pro mě, znáš to? Tak to se počítá tohle. No ale jo, jsi s těma lidma 24/7. Nebo jako? Většinu času prostě ze dne. A když se s těma 4 roky prostě na umělecké škole jsme mývali jako extrémně dlouho školu, to nechceš. To ti trefí z toho. My jsme třeba na naší střední škole taky měli víc holek. No? Že u nás bylo 11 kluků a 22 holek, myslím, ve třídě. No, a kolik jsi jich vystřídal, Jakube? Já jednu. S tou jsem chodil 7 měsíců, to byla poslední holka před Marťou, tak to byla moje spolužečka, ale my jsme se dali, je fakt, že jsme se dali dohromady až po střední škole, ale byla to moje spolužečka ze střední školy. Jasný. Každopádně ohledně toho balení holek, no, tak třeba u mě, tak já jsem taky právě nechodil do klubu, já jsem chodil s kámošima asi do dvou hospod, kam jsme prostě chodili pravidelně a tam prostě jako nový holky moc nepotkáš. Když jsme tam šli s 10 kamarádama a všichni jenom kluci. A já jsem taky začal randit třeba až takhle s tou mojí první holkou až v 18. Ale když si vzpomenu, tak já jsem sledoval nějakýho týpka na nějakým fóru nebo nějakých stránkách, kam on psal. A já si teď nespomenu, jak se jmenoval, ale on tam psal tipy, jak balit holky. A já jsem v té době jako neměl sebevědomí na to balit holky, protože já jsem v té době jediný, co jsem dělal, tak bylo, že jsem hrál WoWko a koukal jsem na Naruta. Já jsem nikam nechodil, já jsem ani s kámošem nikam nechodil. Takže já jsem ani vlastně neměl šanci nikde možná jako balit holky. Takže jsem to nakonec dělal, takže jsem říkal, jo, tak jako co, viď, tak prostě v pátek večer, po tom, co jsem jel raid na WoWku, nebo jsem se dokoukal na Naruta, tak jsem prostě se kouknul na ty stránky a tam byly napsané tipy, jak balit holky. A využíval jsi to? Si, no právě, jak si zvýšit sebevědomí. A třeba, to nebyly vyloženě tipy na balení holek, ale třeba obecně jenom, jak se seznámit. Jak tu holku oslovit a nestydět se. A že já jsem si to čet, jo, a teď pak jsem si řekl, tak úplně začátky, co byly, jo, tak prostě přijdeš, zeptáš se jenom, kolik je hodin třeba. Jako teď je to divný, když mají všichni chytrý telefony, ale my v té době jako chytrý telefony jsme moc neměli a i ve škole jako se moc jako nepoužívali, že tam jako ty učitelé nechtěli, aby jsme to měli u sebe. Takže jsem prostě šel za holkou z vedlejší třídy třeba nebo ob třídu a jenom jsem ji potkal na chodbě, tak jsem se zeptal, jako kolik je hodin. A takhle postupně jsem se začal jako otrkávat a potom právě jsem s klukama někde byl na nějaký party a taky, že jo, jsem čet nějaký ty typy a začal jsem tam úplně s random holkou jsem jenom se začal jako povídat a najednou jsem zjistil, že se není čeho bát, protože já jsem to měl, věřím, že to má spousta kluků, že se bojí oslovit nějakou tak, ale... holku. A já jsem zjistil, že se není čeho bát. Jakože. Není, však takže... tě nekousne. No, pokud nechceš. Takže jsem se takhle s nima začal bavit. A zjistil jsem, že to je úplně pohoda. No. A pak už jsem začal jako zkoušet ty další typy, co tam psal, že jo, jak už balit ty holky. A vždycky to vyšlo. Jak jsi řekl to s tím forem, tak jsem si vzpomněl, že já jsem strašně měl rád, jak jsem poznal vaši matku. No, a to jsem taky koukal. A Barney, tak se udělali 3 knížky. Já mám 2. Jsou 3 a já mám všechny 3? Já mám Brokout a tu balící. Balící, no. A potom ještě jedna taková malička. To nevím. A já jsem to taky jako, to jsou taky věci, jestli to pročteš, že tě to zajímá, řekneš si, já třeba to a bude... to jsou blbosti, to ale... To jsou blbosti, ale že to je taky jako, že se podíváš, zajímáš se ty brodě, jak navázat tu konverzaci, jak neznít, jak hlupá, když se s tou holkou bavíš a nepřijdeš, že slunko. Vlastně. Je to zvláštní. Já si myslím, že v tomhle to mě nejvíc pomohla moje brigáda, protože já jsem dělal číšníka, ale nedělal jsem ho v restauraci, ale dělal jsem ho v lázeňský jídelně. Jo. A tam chodili starý babičky a já jsem se tam naučil mega jako usmívat. Taková blbost, že si člověk řekne, jak se naučíš usmívat. Ale prostě na ty babičky a na ty dědy, tak jsem se non-stop usmíval. Jo. Já jsem se každý den prostě 12 hodin usmíval. A to ti pak zůstane. A že se usmíváš. A právě po té, když skončila ta brigáda, tak u nás ve městě v Bohdanči, tak to byla taková venkovní diskoteka, ta se jmenovala Čochtan. A tam jsme chodili, že jo. A já jsem se tam furt usmíval a ty lidi úplně, ty jsi úplně jiný, ty jsi nějaký veselý, říkám, no tak pohodička prostě, že jo. A od té doby jsem fakt jako, když jsem chtěl, tak jsem zbalil jakoukoliv holku. Že si pamatuju doteď, že tam byla holka, která se líbila mně i mýmu kamarádovi. A ty jsi vyhrál. No, počkej, vole. Bros before hoes, kamaráde, já jsem sice vyhrál, ale, nebo jako nic jako neproběhlo, jo, ale už jsme si domluvili rande. A druhý den mě psal ten kamarád, že je do ní hrozně dlouho zakoukaný a že ho hrozně mrzí, že jsem jako
jí zbalil a já jsem nevěděl, že je do ní zakoukaný. A tak jako tušil jsem, že se mu taky líbí, ale řekl jsem, tak on nic neudělal, tak to zkusím já. Jo. No a jako povedlo se to, že jo. No a právě druhý den mě tohle to napsal, tak jsem hnedka volal tý holce. A že jako, to rušíš. Jo, úplně jsem mi řekl, no. Ruším to, kamarád je do tebe taky zakoukaný, ale prostě řekl jako, že to asi je stydlivý, prostě to nebude zkoušet na tebe, tak já jsem řekl, tak jako já ho mám rád jako toho kamaráda, nechci to prostě nějak pokazit, tak ona úplně jako, že v pohodě, že jo, tak jsem mu to pak volal tomu kamarádovi, ten byl rád, no a teďka ta holčina, tak má myslím, že dvě děti. A s ním? Ne, s někým jiným, ale ten kamarád má taky jako dítě a taky jako s někým jiným. Ale jako, že tohle bylo taky funny, no, že se to stalo. Já to měl takový to, že já jsem se tak pomaličku otrkával podle mě na té střední. Tím, že jsem měl v té třídě samý holky, tak to si pak zvykneš. A pak už ti ani. Pak už nemáš nějakou takovou tu záklopku toho, že bys měl ten strach. Tak ono se tam s nima normálně baví. Že jo? No, tak pak už ti to přijede přirozený a potom už se to člověk naučil, už to asi neřešíš, nevnímáš to. A tím, no, jasně. Jako, pak už ti to přijde přirozený. Mně už to přišlo potom fajn, takže mi nedělalo problém oslovit kohokoliv. Mm-hmm. Ale co teda třeba za mě, aspoň ohledně balení holek, tak já jsem vždycky musel být ten první, kdo udělal ten krok. Že... To tak je, ale z 90% těch chlapí musí být takový ti, co udělají ten první krok. I když ne. Jednou u jedné holky, se kterou jsem chodil asi 3/4 roku, no. A to byla holka, kvůli který jsem pak začal natáčet na YouTube, když jsme se rozešli, tak jsem neměl co dělat. Takže díky tomu jsem se stal YouTuberem. Tak právě ta oslovila mě, no. Ale přes Facebook, to začínal Facebook. A přes ten Facebook mě oslovil, protože jsem, to je hrozně jelo to, že Facebook. Si zdával statusy, že jo, zadaný, nezadaný. A pak si ještě dával šťouchnutí. Jo, šťouchnutí na Facebooku. Šťouchnutí. Tak co? Mě šťouchnul. Šťouchnutí zpátky. Jo. Ježíši Maria, ty vole. Tak to je nostalgie. Mezi tím, když hrál Mafia Wars a Farmville, ty vole, tak bylo šťouchnutí. Mafia Wars, ty brďo. A potom ještě, jak se jmenovala ta hra, jak jsi tam hral, stavil tu vlastní garáž. To jsem nehrál. S těma autama, my jsme na to byli strašní magoři. Já jsem tam je pěkně vytuněný autíčka. No jo, to je ten život v 15, to bylo na Facebooku. Jo, ale v té době, vole. Pak sedíme, že jsme neměli holky. A když už tady máme takhle obalení, jaký máš ty fígle? No mám, asi už nemám žádný. No, měl, dobře, jaký jsi měl fígle na balení? Fígle, jo. Protože víš co, je tady spousta lidí, kteří mají ten strach z nějaké té komunikace a neví vůbec jak na to. Jako, když nad tím přemýšlím, tak jakoby já neměl víceméně žádný fígle. Já, jako ty holky, mně přijde, a asi to tak jako je, že mají rádi prostě sebevědomí kluky. To že určitě. Prostě, když ne arrogantní, ale sebevědomí. Jasný. Že prostě ty holky vidějí, že ten kluk z nich není posranej, když to tak řeknu, protože já jsem byl z nich dřív hrozně posranej, jako z těch holek, to bylo šílený. A pak právě, když oni vidějí, že vystupuješ suverénně, že jsi v pohodě a že já nevím, asi jsem na to jel vždycky jako přes vtip, jako přes srandu. Máme to stejně. Že to byla sranda a že jsem vystupoval suverénně, ne na myšleně, ale suverénně. Tak asi ty holky jako byly v pohodě, no, s tímhle s tím. Ono podle mě tady ale taky hodně záleží, kolik těm holkám je, jako. Jinak budeš se bavit a balit holku, když vám je obou, ty vole, 16 a jinak, když vám je obou 25 nebo 30. To je pravda. To je už pravda. Je pak o něčem jiným. Tam třeba kamarádku, který je asi 35 a ona říkala, jako, že v tomhle věku už je hrozně těžký, když jsi svobodný, tak jako mít normální rande. Fakt? No, protože většina lidí v tomhle věku nebo chlapů, tak je už jako třeba ženatejch. A nebo rozvedených. Nebo, no ale buď jsou ženatý, anebo ty, co jsou svobodný, tak do z nich už je v něčem prostě jiných. A mě to jako došlo, já jsem si říkal, jak je 30, tak ty rande už asi by probíhaly jinak, no. Ty první, než jak by probíhaly dřív. Protože dřív to je takový, že se oťukáváš a seš takovej jako, že, nebo i ona mi to vlastně říkala, že jako, že seš takovej opatrný. Ale když tě je přes 30, tak ty už víš, že nemáš tolik let na to, abys mohl mít třeba děti a už to chci vzít jako rychle a už to první rande třeba bejvá, teďka mně přijde a jak vlastně ona i říkala a nějaký lidi mi to i psali, no. Právě, že se to řeší hrozně rychle, jakože už na tom prvním rande ty vlastně vytahuješ věci, které třeba nechceš, aby ten partner dělal. A už jako předem. A jako prostě určuješ si nějaký ty hranice hned od začátku. No jasně. A jako ano,
samozřejmě mělo by být správně, abyste měli nastaveny nějaké hranice, už když jdete do toho vztahu. Ale ne na prvním rande. Ale já si myslím, že ty lidi to mají, nebo někteří to mají hlavně z toho důvodu, že už spěchají no. A nemají čas na to tady s týpkem být na 10 rande, pak zjistí, že to je vlastně o ničem. Prostě nechcou ztrácet čas, jasný. Jinde, když ti je třeba 35 a jsi holka a jako víš, že třeba máš posledních pár let, než budeš moc mít děti, protože jako rodit ve 40, jasně samozřejmě spoustu lidí rodí ve 40, ale pro ten organismus už je to zase úplně jinak jinačí námaha, než ještě 25. Jo, kamarád takhle měl taky teďka s aktuální partnerkou. On rozešli se prostě po dlouhodobým vztahu s partnerkou, už měli jakož taky pomalečku před svatbou a on si našel partnerku, už jako byl nějakou dobu sám, našel si partnerku, že strašně fajn, že si sedli, tak po měsíci spolu začali bydlet a po 4 měsících požádal o ruku tak a brzo. Po roce se vzali. A jsou spolu doteď? A jsou spolu doteď. Že prostě už každý měl nějakou... Nějak to je vytýče, docela rychlý, nějak, nějak vy, je to extrémně rychlý. No, je to proto, já znám jeden teď manželský pár normálně s dvěma dětma, ale začalo to tak, že normálně první rande byla dovolená a už tam už se řekli, jestli spolu budou nebo ne. Normálně. Tak to je jak ta, ne? Adela. Na prvním rande požádal do ruku. Jaká dila? Šopáholik. Ta požádala někoho o ruku? Nebo... Řekl on ten? Já nevím, já jsem někde viděl na internetu. Aha. Ty jsi velký fanboy, vole. To mě tady vždycky ukazuje, když máme podcast, že tady koukni, co zase vyvedla. Ty jsi úplně mamlas. Ale jakože jako je fakt, že někdo na to dehopem. A pak je tady opačný člověk, jako který já, si dává na čas. Který jsme spolu 8 let vlastně. Já už tady na to čekám, ty vole, půjdu za svědka, hovno z toho. Jakože Jakube, už by si... Marti, prosím tě, vysvětli mu, že pokud si tě nevezme... Tak prostě, že ho pošleš k vodě. Jako on to nechápe. Počkej. Hej, já se bavím teďka s Marťou, jo? Tady je to obráceně, kamaráde. Já vím, Marti to trvá. Marti to trvá, protože, ne, ale to je, ty vole, my se koukáme na film a tam někdo někoho požádá o ruku a já úplně vidím tu Marťu, jak říká, ty vole, jako požádat o ruku, to ne. A já si úplně v duchu říkám, no tak ještě počkám. Tak ještě je, Kuba asi už, není ten správný čas. Kuba už nachystaný s tím prstínkem, že miláčku, že ty vole, co to tam dělají v té televizi. Ne, já jsem ready být manžel a ready být táta, jako mě to jedno. Klidně. Já si myslím, že už, protože já vím, že spoustu... Ne. Ne, že je spoustu chlapů, který se třeba bojí být táta. Já se třeba na to extrémně těším. Já se taky docela těším. Já vím, že já chci být takový taťka, jak byl můj taťka. No. Takže já se těším na to, že s těma dětma chci trávit čas, chci s nima dělat veškerý sporty, cestovat, učit je jazyky, hrát s nima v autě, na cestách, ty vědomostní hry a prostě být ten otec, ten jako, že, vzor obrovský. Když vidíš žlutý auto, toho flakneš do ramene. To jsme taky hrávali. Nebo sej mi brouka. My jsme hrávali vědomostní hry v autě s taťkou vždycky. To se dostává úplně jinam, než bylo balení holek teda tady na to téma. To už se bavíme o rodičovství. Ne, ale nevím, jako, mimo tohle, to mi říkalo, že já se třeba na to těším. Aha, jo. Extrémně. Tak... My budeme dobří tátové. No, uvidíme. Budeme brát děti na podcast. Ty vole, no to jo. budem tady houpat. Vítáme vás u dalšího dílu Hypecast podcastu. Tady Daddy Marťa, tady Daddy Kuba. Mám mužskou žlázu připravenou. Napojíš tam ten, no to je jedno. Dobrý. No takže fígle, no takže jsme se vlastně no, jakože shodli docela. Za mě prostě se ať už se jedná o kohokoliv, musíš projevit respekt, úctu, být vtipnej. Není to o tom být Stifler z Prcišek jedničky, ne, vole, to určitě ne. No. To určitě ne. Nebo ale... takhle, ono taky záleží, s jakým cílem jdeš balit tu holku. Jestli chceš zbalit, jako že s ní pak chceš být. Ale už jsme, podobně my. Jestli chceš zbalit jako na to, že, ne, nemyslím nás, ale obecně. Nebo jestli chceš zbalit jako jenom narychlo. Ale zas na druhou stranu tady je fajn to ty holce říct. Protože je spoustu holek, co to taky tak chtějí třeba. No. Že nechtějí chlap, asi že nechtějí kluka, chtějí si užít. Asi už jsme, jako tak beru na nás dva, asi už jsme staří, kdybychom něco takového měli dělat, tak to je už jsme na to staří, ty, protože pojď do parku. Nevím, si do parku. že do parku ne, já už se neohnu. Mě už bolí kolena, já nemůžu na kolena, promiň. Já si povezmu svou ortopedickou podložku. Tady můžeme jít do parku, ale já se nastydnu, když si sednu na tu studenou lavičku. To je top, vole, prostě. Budeš radit s babičkama. Počkej, já mám stuhlý kyčle. Ne, tak jako za mě jednoznačně prostě projevit ten respekt, ano, být sebevědomý, ale ne moc. Nechovat se arrogantně na myšlení. Normálně sebevědomý. Ale už jenom to, že to je... slečně, dámě, holce, ukážeš to, že ty seš člověk, který dokáže nějak určovat ten směr toho, co se bude dít, co se bude dělat, že prostě ty vymyslíš to rande, ty řekneš, půjdeme tam, nachystej se a prostě jdeme. Vyzvedneš ji
a prostě o všechno je zařízený, a ne, že musí být takový ten kluk, takzvaný příruční kufr, kam ho postavíš, tam zůstane. To si myslím, že tady je hodně mylná ta představa o tom, jak se říká, že holky nechtějí hodný kluky, ale že chtějí ty bad boye. Takhle to není. Není. Holky chtějí hodný kluky, holky nechtějí nudný kluky. Přesně. Já si myslím, tak, že ono se dost často zaměňuje hodný a nudný. Že, tak, že někdo může říkat, no já jsem hodný kluk a holka mě nechce. No jo, ale když člověk je to, jako se stydí i za ní jít, spíš se chová... a když tam je a tak takhle stojí a mlčí, přesně, tak to není, že je hodnej. Spíš se chová jako kamarád než partner a než jako člověk, co se dokáže o tu ženu postarat. Jako tohle si myslím, že takhle, zase to říkám, jo, jestli vám je 15, tak to asi nefunguje, ale jestli vám je 25-30, tak si myslím, že už jo, že ty holky chtějí tu jistotu pak. Asi v 15 jim jde o to, aby ten kluk hrál fotbal a měl dlouhý vlasy, jo, já nevím. Nevím, na co jedou 15-letý holky, jo. Ani, to je dobře, možná, že to nevím, vole. Ježíš marac, ty ze 100. Ale jako ty holky ne, musíš na třeba 25. Jo, jo, musíš mít prostě zdravý sebevědomí. No. Ale jako přesně to, ne alias Andrew Tate. No, jasně, no, tak to je magor. To je přehnaný, ale v něčem má pravdu v tom, že prostě musíš mít to sebevědomí, protože jinak ty, když přijdeš za jakoukoliv holku a budeš se chovat jako fakt... utlačený káčátko někde vzadu, že jo, ahoj, nechtěla bys třeba, nebo možná se ti nebude chtít, jo, ale nezajdeme třeba ven ale když nechceš, tak nemusíš. No, to je to nejhorší, přesně. Když oni si odpovědí, ty kluci si odpovědí sami. Ale pokud se ti nechce, tak nemusíš, ale pokud chceš, tak můžeme a budeš mít čas, ale když ne, nic se neděje. No, prostě to je to nejhorší asi. Prostě ukázat to sebevědomí, že prostě nebojíš se. Čau, šťávo, kam tečeš? Za 10 minut u mě na zadním zadali. Čau, kopřivo, kde pálíš? To jsem včera slyšel, to mi řekla kamarádka v práci, čau, kopřivo, kde pálíš? Já jsem teďka slyšel, nejseš náhodou okurka, že bych se tě naložil ve sklepě. To je nejlepší balící hláška tohleto. Ty ne, ty nemáš v kalotech zrcadlo? Protože se v nich vidím. Bože. Tvoje kalhotky mi nejvíc... Ne, počkej, jak to je? Hodinky mi ukazují, že nemáš kalhotky. Ale já mám, tak to mi jdu asi napřed. To je taky strašný, ty vole. Jo, prosím tě, nemáš mapu, protože jsem ztratil souřadnice k tobě domů. What the fuck, to jsem nikdy neslyšel. A nebo ještě, že prosím tě, Ježíši, ztratil jsem telefon, dáš mi svůj, ať tam můžu napsat svoje číslo? A to jsem někdy zkusil třeba. Ne, nikdy. Ani nic podobného, žádnou blbou. Nikdy, nikdy. Mám třeba kamaráda a ten používal Tinder a ten první co, tak vždycky napsal nějakou ale totální píčovinu, ale totální kravinu, že napsal třeba a pak jenom, pak něco ve stylu. Tak, plný brba, zpráva už je odeslána, teď už to bude jenom lepší, ahoj, jak se máš a takovýhle, ale ty holky na to úplně, je to vtipný, to je super a on tak napsal 50 holkám. Mně se třeba líbilo, mi vyskakol na TikToku, jak někdo takhle píše na seznamkách a píše tam, že začne psát text nějaké písničky. Jo, nějaké jo, jo. Dobré. A když tam holka odpoví a pak jedou nějaký text a pak se začnou bavit. Že to je taky originální, jaký seznamení, když už jsi na nějaké seznamce. A teď jenom po tomhle podcastu zaplavený Tinder písničkama, prostě jenom textama. Dlouhá noc, nikdo z nás nejde spát, moje dlouhá noc. Tak, to bychom měli nějakým způsobem ty fígle, ale mě spíš zajímají, my jsme to teda trošku naťukli, ale nějaký tipy. Vyloženě, protože nějaký tipy, co jsi vlastně pozbíral za tu dobu, co jsi randil holky, tak jestli máš nějaký tipy třeba pro kluky nebo lidi, nebo i třeba pro holky pak můžeme mít tipy. Jo, to není špatný. Jak třeba... Jak reagovat na kluky, jak reagovat na jejich zprávy. Ale jak třeba balit, i holky můžou udělat ten první krok, že jo, to je jedno. Že? Ale to je ten problém v dnešní době, že holky, nevím proč, no. Že už jsme se dostali do takové doby, že většina holek nemá to odhodlání prosím něco prvního, protože si řeknu, ty brošak, já jsem ta, o kterou ten chlap musí bojovat, ale to je blbost. Jakože snad, když už tady furt někdo chce nějakou vyrovnanost, tak ten vztah je rovnocenný. Tak ta žena taky může, když má zájem o někoho, tak ne, budu čekat, jestli se mi třeba ozve. To je podle mě hovadina. Nech si zní tak nějaký antifeminista nebo co, ale když někdo má zájem o to druhýho, no, tak prostě to má dát najevo. A ne tady čekat, nebo hrát nějakou tu hru, že ty brďo, OK, viděli jsme se, tak teď budu čekat, jestli se mi ozve? Jako je fakt, že tohle se mi párkrát jako stalo, že jsem třeba, já chtěl chodit s nějakou holkou, no, ale styděl jsem se za ní třeba i tak jít. Nebo prostě jsem si řekl, ta nebude mít zájem. Mm-hmm. Ta nebude, a to se mi stalo na YouTube, když už jsem dělal YouTube, mm-hmm,
tak s jednou holčinou, ještě před Marťou. A to právě jsme se viděli na nějaký akci, že ona to spolumoderovala, já jsem za ní, my jsme se tam bavili, byla to všechno sranda, a já jsem si říkal, tahle holka, ta by se mnou nechtěla nic mít. Ta by se mnou nechtěla ani randit, ani chodit, a mně se hrozně líbila. No a potom, už jsem pak byl s Marťou a viděli jsme se na nějaký akci za x let, jo. A ona za mnou přišla úplně, proč jsi mě nepozval na rande? A je úplně, ty bys jako šla, jo, se mnou. Já jsem na to celou dobu čekala a je úplně, aha, OK, ale no. Ale to je to, to je přesně to, že dostáváme se do doby, nebo to je možná odjakživa, ale teď to vidím s tím odstupem času čím dál tím víc, že holky pořád čekají na to a že někdo bude dobývat, nebo co. Ale jako ono na jednu stranu je to ano, hezký. Ano, ale když už se třeba v nějaké komunikaci a prostě snažíš se o tu holku, ale ne, že ty musíš prostě být ten, že pokud ty nenapíšeš, tak už si s tou holkou v životě nenapíšeš. Je to, tohle to mě taky vadí. Že to je jakoby, to, co myslím. Že ta konverzace většinou začíná právě od toho kluka, no. Nebo aspoň to tak přišlo vždycky. Ale tak to je, ale to je to, co myslím. Já nemyslím to, že dobývání té slečny, nebo nějak získávání si té náklonnosti, to určitě. Snažit se projevit nějak ten zájem, to jo. Ale ne, že prostě pokud ty nejseš iniciativní, že cokoliv napíšeš, tak ta slečna píše, že proč bych já měl vůbec psát, pokud má zájem, tak mi bude psát. To je hovadina. Jako i tady asi možná některé holky to můžou brát tak, že budou v úvozovkách vtěrky, když napíšou první, ale tak to vůbec ale není. Ale tak to není. Jasně, neberu to tak, když budou psát každý den furt první, ne, jo, to ne. Ale když prostě ten klub napíše tyhle 4 dny po sobě první, tak ten 5. den může prostě ta holka napsat jo, jako ale první. Uvědomte si, holky, jako co následujete, jednu věc. Když tak, no musíme to tak no, říct. Jo, pohodě. Když máte o někoho zájem, tak mu prostě tomu klukovi napište. Věřte tomu, že tomu klukovi uděláte radost, když mu napíšete na dobrý ráno, protože ono je to pro vás to, že vy si vezmete, že kluk vám napíše na dobrý ráno, pořád on vám má dělat tu radost, tak to udějte i vy pro něho někdy. Věřte, že to je úplně o něčem jiným. Taky to můžete brát jako trénink. Že prostě můžou psát kamarádům. Ne jako nějaký to, jako na rande, ale že pokud se stydí třeba tomu klukovi napsat, tak to můžou zkusit začít s kamarádama psát. A nebo i kamarádce, nebo kluci nebo kamarádům. Spíš, no jako spíš opačným pohlaví, že jo, ale prostě takhle to natrénat, aby neměli ten stud. Jak jsi říkal vlastně, že na škole jste měli jenom holky, tak to dávalo smysl, že se to jako ten stud odnaučil, že jo. Mm-hmm. Ale že pokud se jako vyloženě někdo stydí, tak to trénovat. A kluci na holkách, ať to trénují na kamarádkách, že jim prostě napíšou jenom a ať se s nima klidně domluví, ty vole, jo, že to budou trénovat. Ale já to tak, ale tak, co znám spoustu lidí, jakože te potkáš, tak každé, většina holek v dnešní době řekne, že ty bro, proč bych mu měla psát první. Budu, jak ty jsi říkal, budu vtěrka, no. Nebo co si o mě pomyslí, přitom tak to vůbec není. Každého kluka to potěší, když mu ta holka napíše. No jasně. Pokud nemá vůči nějakou fakt averzi, že fajn, jednou se viděli, nevyšlo to, fajn, potom už je to no, jako... Nemyslím stalking vyloženě, ale jakože, no jasně. Je to no. Na trošku jiné kolej. Ale pokud si sedíte, tak prostě nemusíte být vy furt ty, který čekají na to, že jim někdo napíše. Fakt, každý kluk, a to se vsadím s kýmkoliv. Každý kluk je rád, když mu holka napíše. Sama od sebe. Když mu prostě udělá radost, napíše mu měj hezký den, ať se ti daří v práci, ať se ti povede to a to, ať seš úspěšný na svém tréninku, na zápase, cokoliv. Každému chlapovi to udělá radost. Tak jak jo, to tak... by udělá radost, když ti Martě napíše prostě, ať se ti dobře natáčí, nebo když odcházíš z práce, z domu. No. Jo, tak udělá ti to radost, než kdyby si odešel domů a prostě vrátíš se domů a Marťa ti ani neřekla bu. Dobrou. No ale jako, jo no, v tomhle to máš pravdu. Tak to, já si myslím, že jo. Ale to je ta za mě, to je no. Chyba strašně dnešní doby, kde si lidi myslí, že jsou strašně nadřazení těm ostatním. No. Co se týče jako vztahově, že prostě oni musí být ti, že o který se bojuje. Extrémně. Že holky, vidím to jakože u známých, že tady prostě... Tady mám takovou dobrou, tady si myslím, že mám takovou dobrou jako poučku, no. Nebo něco, co jako mě utkvilo v paměti. To je, že pokud chceš toho prince na bílém koni, seš ty ta princezna, kterou by si ten princ vybral? Přesně. Protože to je, že každá holka chce mít nějakýho prince, nějakýho týpka, co jí prostě nějakou alfu, co jí zachrání, jakoby. Ale chová se ta holka tak, aby si ten princ jí vůbec všimnul? Přes spousta holek v dnešní době jsou normální slečny, ale myslí si, že se můžou chovat tady? No to, jako myslím jako vůči těm klukům, víš, jako strašně nadřazeně. Některý jo, no, některý jsou takový. Tak to myslím vůči dnešní době. Je to strašně smutný. A pak se nedivím, že ti kluci mají strach, že mají
lehký komplexy z toho vůbec holce napsat, protože oni napíšou holce a holka řekne, bože, chlapečku, ty ani nemáš šanci. Jako ty mi nepíš, jako ty seš pod mý úroveň. Podle mě něco, je to určitě to něco, určitě, určitě, podle mě něco takového je. Nevěřím tomu, že by to nebylo, že nějaký kluk prostě si řekne, že ty bro, ta se mi líbí. A to je přesně to, ty té holce napíšeš, bereš tu kuráž, ty bro, chytneš si ty koule a napíšeš to prostě. A to se bavíme obsaní, to se obsaní. Nebavíme o tom, že by jí měl oslovit na no, život. No, ale napíše ten kluk té holce a teď si jim, že ty už, jak, už tak aj tak máš komplexy z toho, že něco takového jdeš udělat. No. A ta holka ti řekne, hej, promiň, ne, čau, nepíš mi. Ale jo, tak to se normální, jako, že jo, ti jako řekne, že ne. Ale že? Když to napíše hodně hnusně, tak pak ten kluk má ještě větší komplexy a už to nebaví s nikým. No jasně, tak to je pak o tom, jak to člověk vnímá, no. Jako, a takhle, co mě přijde jako dobrý, jo, jak by to ty kluci mohli brát, aby jako je to nesrazilo, že ona neříká ne tobě, ale ona neříká té příležitosti, aby se s tebou měla dobře. Že ona si zavře ty dveře, že řekne ne. Takhle se to dá brát pozitivně. Musíš všechno brát pozitivně. Že holka nevíš, o co jsi přišla. No ale každopádně nějaký ty typy na to balení holek teda. Jak, nebo, no začneme u toho typy na balení holek, no. Ale tak to je částečně už to, co jsme rozebírali, tak nemít strach té konverzace, té komunikace s tou slečnou, jo. Za mě. Je dobrý klidně, jako, teď to fakt ale bereme jako, takovou, jako takový how to, jo, jak na to. 10 způsobů, jak zbalit slečnu podle Kuby a Martina. Já už jsem hodně dlouho ze hry, jako, protože jsme s Marťou 8 let, jo. Ale jako co si vybavím, no, tak vždycky jako bejt sebevědomej, jak jsme říkali, nearogantní, vědět, o čem se bavit. Mít třeba doma si třeba předem připravit otázky. Jo, to je přesně to, ale trénovat aj sám komunikaci sám ze sebou. Jakože to se nezdá, ale někdy je ten nejinteligentnější člověk, s kterým se můžete bavit, jste vy sám. Je to bohužel tak, ale občas, kdo jiný porozumí víc tvým problémům než ty sám. Ne, ale tady jde o ty komunikaci, to beru spíš z toho úhlu pohledu, že i mě se to spoustu stávalo, že jsem šel za holkou, řekl jsem ahoj, jak se máš, a pak se nevěděl, co mám říkat, vole. Mm-hmm. Protože mi řekla, jo, dobře. A já, aha, jo, ahoj. A prostě, tak je dobrý si třeba připravit. Jo, určitě. Otázky, naučit se otázky, které prostě můžeš řešit, jo. Souhlasím. Bejt usměvavý, bejt pozitivní. Přesně, nebýt takový ten, když už se s někým bavíte, a i kdyby třeba, když si s někým píšete, tak nebýt furt takový ten, že něco vás nebaví, furt jako, to je špatně. Jo, řešit prostě pozitivní věci. Taky ty negativní věci, určitě to držet na té pozitivní linii. To 100%. Protože těm lidem dáváte najevo, že i vy jste pozitivní a u vás prostě načerpají tu pozitivní energii, že se budou s váma cítit fajn a nebude to prostě jedno depresivní kolo. Já to teda všechno tohle vztahuji na to, kdyby se fakt jako člověk seznamoval s úplně cizím člověkem. Jo. A někde klidně na veřejnosti, jako myslím v klubu nebo tak, protože jako, no beru to spíš takhle, jako, jako ve svý hlavě, když si tohle představuju, tohle, co tady říkám, ty typy, jo. Určitě nebejt vlezlej teda, jako, to si myslím, že je chyba. Nebýt přehnaně do černej. Jako, že přijdeš za cizí holkou, ahoj, jak se máš, řeknete otázky a pak s ním budeš hodinu, to je blbost. Ne. Normálně, pak se bavit se svýma kamarádama. Pokud tam nebude fakt nějaká že extrémní skra, že si budete chtít povídat, skončí to spolu až do dvou do rána, někde se děda povídat si. Ale dát jí holce prostor. Přesně. Jako nemyslím první rande, ale myslím prostě to, když jí potkáš v klubu a líbí se ti a řekneš, tak to zkusíme. A co chci tady říct, první rande, tak to neznamená automaticky, že s tím člověkem chodíte a musíte s ním chodit. Přesně. První rande je poznávací. To znamená, na to první rande jdete z toho důvodu, abyste vůbec věděli, co to je za člověka. To není o tom, že na první rande už musí být perfektní a musí být v tom, že už předtím jako to beru, že s ním chodím a tohle je první rande. Ne. Fakt to berte, aspoň podle mě tak, že první rande je to, kde vlastně toho člověka vůbec poznáte, kdo to je a jestli má smysl s ním mít další rande. A to je jenom prostě začátek. Za mě spousta lidí v dnešní době je tak strašně unáhlených, tak to je tak zrychlá ta doba, že prostě oni si něco napíšou na sociálních sítích, OK, a na druhý den spolu chodí. V životě se neviděli, vidí se poprvé v životě. A tak okay, to jsou takový ty děti. Tohle ti nedělají dospělí lidi. V dnešní době podle mě to tak urychlený, že to stává i u dospělých. Nevím. Jsme prostě v tak zblblé generaci, že to tak je. Tak ono, co se divíš, když 2 roky tady byl covid a nesměli jsme z baráků no, skoro. Ne, ale jakože určitě nejenom první rande, ale prostě mělo za mě, mělo by to trvat nějakou tu delší dobu, nějaký to delší období těch randíček. No jasně. A to člověka reálně poznáš, protože pak to vidíš, že jsou lidi, kteří
po týdnu nějakých schůzek a něčeho spolu začnou chodit. A pak po měsíci prostě, on je jiný, on se změnil, on se chová jinak. Ne, právě furt se poznáváte a bude to trvat nějakou dobu, než se s tím člověkem poznáš. Já tady, co bych ještě chtěl dát jako tip, na první rande nechoďte do kina. To je ne. Blbost. Ne, nikdy. Jak jsem říkal, první rande je o tom se poznat. Jak se poznáte, když budete koukat na film, že? Jako chytnete se za ruku, dáte si spolu pusu a dáte si popcorn na pití? Ne, to, no. Zjistíš, jako... kolik toho sní a... To říkal někdo, že si holky bere na první rande na plavečák. Za prvý uvidí, jak vypadá v plavkách a za druhý uvidí nenomalovanou. To je chytrý. To je fakt prostě. To je smart. No tak teď v zimě, viď? Teď v zimě. Ale tak někde do bazénu. Někam jdeš? Do sauny. Ale to samý ono uvidí tebe, že jo, v plavkách. No. Takže je to dousečná zbraň. Ne, ale tohle bych dal asi jako takový ty typy, no. Prostě... Od strejčka strejčka. Prostě nebojte se té komunikace, to je základ. Musíte se cítit komfortně, takže řeknu to blbě, klidně se bavte doma s mamkou nebo s taťkou, s kýmkoliv, ať začnete. Ne, musíš se, proto když se koukneš u kadeřníku, když jdeš, oni se učí v komunikaci mezi sebou, ať zvládne s tím zákazníkem komunikovat. Tak to stejný se nauč třeba i s bráchou, se ségrou, kamarádem, cokoliv, víc a více bavit. O různých tématech, samozřejmě, ať máš trošku širší spektrum. Podávat o tom... otevřené otázky, ne otázky, jo. Na které se odpovídá ano, ne. Jo, jo, přesně tak. Ptát se na názory a hlavně, když už se s někým bavíte, tak ho poslouchejte. To je nejdůležitější věc, protože spousta kluků, když už někam jde, tak v dnešní době se zajímá o vzhled. Jako když jim má po čtvrtý říkat své jméno, tak asi nemáš plusové body. Co si bude povídat? Ne, prostě zajímat se a naslouchat. To zní, jako by jsme byli staří dědové, co budou vykládat, poslouchejte dětičky a budete takže šťastný. Takže za 20 let si tenhle podcast puste, ať to přesně víte. A teď jenom úplně za těch 20 let úplně ty jiný styly randění. Ale to, my jsme stará škola, nebo já jsem stará škola. Že jsme spolu 4 roky. Přemýšlím, co ještě říct třeba ohledně těch holek. Ale tak jako víceméně jsme tady, myslím, že všechno řekli. Jo, ale... Holky, buďte hodný na ty kluky, ty vole. I když se vám jako třeba nelíbí a není vlezlej a je hodnej, prosím vás, pokud ho chcete odpalkovat, tak odpalkujte, ať mu nesrazíte ego, ty vole. Uvědomte si jednu věc, je spousta kluků, který má extrémní strach se s váma bavit. Extrémní. Jo, jo. A když už ten kluk buď dostane to sebevědomí vám napsat, nebo za váma přijít, tak už to značí o něčem, že prostě dostal tu kuráž, kousnul se a šel za váma, tak si to trošku važte, a ne, že prostě chováte se k němu jakože povýšenecky, povrchně, to... Už ten kluk tak aj tak musel vzít tolik odvahy, aby vůbec za vám přišel. Víš, co si myslím, že bylo dobrý, kdyby nám třeba holky sem do komentářů na YouTube napsali, co třeba je potěší, když ten kluk udělá. Buď když se už seznamujou, nebo na tom prvním rande. Třeba to mně přijde jako dobrý, že se sice říká, jakože, nebo jako, že tady máš tu genderovou rovnováhu, no. Ale podle mě by kluk měl platit na prvním rande. Rozhodně. Ale... Nemělo by to být tak jako jednostranný, ale ta holka by třeba mohla jednou říct, co kdyby jsme si to rozdělili, já zaplatím půlku a ten kluk, ne, já to zaplatím. Hele, ono je hezký, když prostě, aj třeba uplacení se s holkou, řeknu to blbě, dohaduješ o tom, kdo zaplatí, že ona tě prostě, a i kdyby jdeš do blbýho McDonald's, neříš jim první rande, jo, ale když už třeba s někým randíš, jdete někam na jídlo a ona je ta prostě, co se snaží to zaplatit, víš, jako je... A tak když už je to několikátý rande, tak ať se ta holka zaplatí, to není o tom, že ty do konce života budeš platit každý rande. Určitě, nemusí to být prostě vyrovnaný. Ale ať tak už se domluví, že to už se nadomluví, že jo. Ale jako to první rande si myslím třeba aspoň za mě, to že by bylo měl platit klub. Za mě to hodně, tak já se nekážu si představit. Ale viděl jsem nějaký TikTok a tam týpek. Domluvil jsem se s holkou na Tinderu a ona přišla se svojí kamarádkou a dávali si ty nejdražší drinky. Jo, to jsem taky viděl. A on úplně, tak jsem odešel, ať si to holky zaplatí. Protože ono je rozdíl, když jdete na rande, že to je rande, anebo když ta holka se tam jde zadarmo najíst. Jako. To je pravda. Což prej se docela začíná stávat. Fakt? Jo, že ty holky některý, že si domlouvají takhle rande jenom kvůli tomu, aby šli na nějaký hezký místo. Aby šli na jídlo zdarma a pak jako konec. Ty vole. Jako já neříkám, že to znamená, že za první rande pak se s tím člověkem musíš vyspat nebo něco, to určitě ne, ale jako některý to prý takhle dělají, že se to jako rozmáhá. Ty je to vše šílený, ale OK. To není, že šílený, to je bizár. Úplnej. To je extrémní zneužívání. No jo, no tak. To je to. Kluci, jedna věc. Je rozdíl být hodnej a je rozdíl být blbej. Jo.
Asi tak. Prosím. A tímhle s tím moudrem bych to, dámy a pánové, ukončil dneska. Takže, jak jsem říkal, budeme moc rádi, holky, když nám napíšete, co vás třeba zaujme na klukoj, nebo co jste rádi, když udělá, když vás se snaží poznat, nebo někam pozvat. A kluci, vy tady uvidíte přesně to, co můžete těm pro ně udělat, co se těm holkám líbí. Jo no. A i vy, kluci, semka napište, co by podle vás vás potěšilo, kdyby vám holka napsal. Nebo jestli byste chtěli, aby vám jestli by vám vůbec holka měla psát první. Jednou za čas, prostě udělá to každému radost. Udělá to každému radost. No, doufám, že jsme se úplně nezabředli do toho tématu nějak divně, že jsme se nějak moc neopakovali, že jsme tady nezněli jak starý boomerové, ale děkujeme moc, že jste se mrkli na tohleto videjko. Mrkněte se na naše Hero Hero. Máme tam bonusové materiály, nový díly o několik dní dřív. Je tam super komunita, máme tam i pak speciální sekci, nebo sekci, že tam, když si někoho pozvem, tak vy tam můžete pokládat tomu hostu otázky. Přesně. A teď budeme mít zajímavý hosty, takže tam určitě můžete pokládat zajímavý otázky. A mějte se krásně. Budeme těšíme moc rádi, se na vás příště. Budete podporovat. Ahoj. Ahoj.